Prostě půjdu za Lém a nějak to sama vyřeším. Ne. Mám lepší plán. Dobře, poslouchám. Takhle, neber to špatně, nic ve zlým, ale nechci tě moc do toho zatahovat, protože se to zrovna teď netýká tebe. Nebo to, co se stalo mezi tebou a Lém, nebo co jsi měla s Erikem, nebo jsi měla mít, já nevím. Je to moc složitý, jo? Ale určitě tě vezmu sebou. Mohla bys mi buď hodně pomoct, a nebo taky vůbec. Ale nenechám tě, to vím, jaká seš, tvrdohlava, a určitě budeš chtít vše vědět. Naopak, Tinka, ty zůstaň s našima dětma. Kdyby cokoliv se stalo, nedej Bůh ví co, znám Viktora. Víš, kam se s nima schovat. No a plán je takovej, že se seberem a půjdeme navštívit nejdřív Diega. Já ho nějak přemluvím a i s ním půjdeme za Lém. Dáme hlavy dohromady a něco vymyslíme. Jen nezaplejtej do toho váš bývalý vztah nebo cokoliv jiného. Prosím, na tom teď nesejde. Dobře, jen si nejsem jistá, jestli to vyjde. Bude to těžké s nima. Super. Půjdu se jenom rozloučit s dětma. Diego, díky, že jsi nás přijel. Diego? Lorenzo? Sophie? To je přece jasné, když se jedná o Erika. Co se děje? Do mé restaurace přišel Erik. Spolu s Viktorem. A Viktor chtěl se mnou mluvit. Erik vůbec, ten jenom mlčel. A dozvěděl jsem se, že to Viktor zařídil, aby tvoje kontejnery, které jsi měl domluvený s Martinelem, se ztratily. A teď je má. A chtěl mi je darovat za mé skvělé služby, že jsem mu dal mého nejlepšího kamaráda do mučírny. No a teď se chci s tebou domluvit na jeho záchraně spolu s Leonardem. Podívej, rád bych ti pomohl, 100%, ale Leonardo mě nenávidí, takže bude lepší, když se s ním promluvíš jenom ty. Jo, ale teď se jedná o vašeho bratra a mého nejlepšího kamaráda, takže si myslím, že vaše minulost jde úplně bokem. Fajn, pomůžu ti. A půjdu i s tebou si promluvit s Leonardem. Ale jestli mě hned u brány zastřelí, tak ti říkám, že mí lidi jsou věrní. A vyhledaj si tebe jako prvního. Dobré, super. Tak jdeme. Zdravím tě, Leonardo. Lorenzo, tak co tady dělá Diego? Leo, ráda tě vidím. Sofie, co se tady děje? Než cokoliv řekneš, tak mě nech prosím mluvit, ano? Myslel jsem, že budeš tvrdohlavější. Tak dobrý. Určitě jsi všiml, že Erik se vrátil. Vím, že jsi tam na něj čekal. Přijela i Sofie, protože věděla, že má přiletět. A Diego jsem přivedl já, protože si myslím, že bychom měli vymyslet plán, jak ho zachránit. A dál? No, a dál jsme právě přišli, aby jsme
to spolu naplánovali. To je dobrý plán. Vlastně o ničem. Nemuseli jste sem chodit. Mám svůj plán. Už dávno. Vezmu svý nejlepší lidi i ostatní, jako pěšáky. A uděláme rychlou, čistou akci. Zásah. Nic složitého. Asi bych udělal to samé. Jo, ale na druhou stranu bych to také očekával, kdybych byl Viktor. Teď řeknu svůj názor, jo. Já si myslím, že právě tohle bude Viktor očekávat. Že tam v noci přiběhne s nějakou velkou armádou. Na tohle přesně čeká. Ale nebude čekat, když tam přijdeme jenom my tři. A... no a něco se vymyslí. Právě o tom jde, že bychom tam šli jenom my tři. Tohle čekat nebude. Protože on ví, že... počkat. On neví, že je Diego tvůj bratr, nebo bratr Erika, to je úplně jedno. To by nám mohlo pomoct. Jak by nám tohle mohlo pomoct? Ale no tak, Leonardo, trošku přemýšlej. Viktor si myslí, že jste s Diegem nepřátelé. Jakoby jo, ale trošku jinak, však známe tu historku, nebudu to tady rozebírat. Využili bychom Diega, aby s ním vymyslel nějaký plán, že je pořád naštvaný a chce se pomstit tobě, jako Martinelli. A nebo bude s ním řešit ty kontejnery. Ne? No a mezi tím my se postaráme o záchranu Erika. Něco bych řekla, ale radši budu mlčet. No a co když ti řeknu, že Erik možná ani nechce zachránit? Proč bych chtěl zůstat s Viktorem a ne se svojí rodinou? Nevím. Víš, 10 let je dlouhá doba. No a když jsem ho teď viděl, tak to byl úplně jiný člověk. Co já vím? Ale to, nic vezmem. Vlastně, je mi to jedno. Nechci s vámi spolupracovat. Pracuji totiž solo. Nebo se svými lidmi. Sofie, nic vezlím, ale tebe rozhodně do toho nechci zatahovat. Lorenzo, ty jsi zrádce rodiny. Tebe to už nechci vidět. A Diego, nebudu ani komentovat. A neříkal jsem to. Tohle je přesně ono, co jsem nechtěl řešit. Vaše minulý vztahy nebo budoucí, je mi to úplně jedno. Tady jde o Erika. Ano, jde. Právě proto nechci s vámi spolupracovat. Proto prosím, odejděte. Tak, všechno jsem slyšela. Počkejte. Moje záda, bože. Leonardo, seber se. Tady jde o Erika. Ne o tvůj hrdost. Stejný paličák jako otec. A vy dva, ty ne, zlatíčko, mimochodem moc si mi chyběla, Sofie. Vy dva mluvíte jak oškubarý kohouti. Jste přece mafie, tak se seberte. To vás tady musí učit stařenka? Díky bohu.